Tak jo, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu našeho skvělého podcastu, jako vždy Dan a můj kolega Peter. Ahoj. Takže Petře, co máme dneska na tématu? Dneska jsme se chtěli bavit o bytové krizi, což je takový palčivý problém, který... Čemu se směješ? Takhle na začátek. No povídej dál, pojď. No, je to palčivý problém především pro mladý lidi, který překvapivě nemají prostě v Praze 10 milionů na to, aby si koupili svůj vlastní byt, třeba na vysoké škole. Chceš mi říct, že jako běžný student dneska nemá na to, aby složil na hypošku prostě 10 mega a koupil si 1+1, 20 metrů čtvereční někde ve sklepě v Praze, aby mohl žít svůj vysněný život. Vypadá to tak podle statistik? Jo. Já se těším na ten moment, až jednou půjdu do Teska koupit si stan jako na hypotéku a řeknou mi, že na něj jako nemám, že vydělávám moc málo. No. Že musíš složit 20%, aby ti ji dali a to nebudeš mít. Jo. Sice teda takhle v háji ještě úplně nejsme, že bychom si museli brát hypotéku jako na stany, ale situace je bídná. No, obecně je tady to problém, že tady se hrozně mluví o tom, že je jako nízká porodnost a mladí nechtějí tohle a tamhle to a že si stěžují, že jako nemají na bydlení, no nemají ani na to svoje bydlení a pro jistotu teda v tomhle případě už nemají ani na to nájemní bydlení, což je jako absolutně zoufalá situace. No. Praha je takovej pík, já si myslím, že se to asi týká jako všech těch velkých měst celkem. Mimochodem ministerstvo financí má interaktivní mapu, co se týče vlastně jak Prahy, tak i celé republiky, ale Praha je tam udělaná dobře, že to je rozložený podle těch jednotlivých jako okresků, kolik je tam průměrná cena bytu jako pro nájmu na metr čtvereční a je to teda jako randál, jako úplně nesmyslný, jako tam je to barevně rozlišený a místama je to černý, že tam je 700 za metr čtvereční, což v průměru by to mělo vycházet na Prahu 367 korun na metr čtvereční. A jsou tady místa, které mají jako 700 metr čtvereční. Nájem. Jo. OK, tak to nevím asi přepočítat na svoji situaci, ale může být, no. No, což je úplně insane. No, proč nás to trápí? Asi proto, že bychom třeba taky chtěli vlastní nemovitost. Nájemní bydlení teda naštěstí asi ještě máme zatím. No. Já možná v tomhle jsem malinko specifický. Já člověče se nejsem úplně jistý, jestli nutně potřebuji vlastní nemovitost. Mně se docela líbí ten model, že vlastně není potřeba něco jako vlastnit a můžeš klidně úplně v pohodě odžít celý život v nájmu. Nejsem úplně zastáncem toho, že by každý Čech nutně prostě musel vlastnit nějaký barák nebo byt. Jo, to za mě je úplně jako v pohodě žít v nájemním bydlením. Já proti tomu sám nic jako nemám. Mě spíš, jakoby, co mě osobně tady na tom hrozně vytáčí, je problematika toho nájemního bydlení, kde ty teda bydlíš jako někde a prostě se občas stane, že ti tam bydlíš třeba rok a půl a pak přijde majitel, řekne, že se tam chce nastěhovat a ty si prostě zbalíš kufry a jdeš zase jinam. A myslím si, že to je jeden z hlavních důvodů, proč ty lidi chtějí to vlastní jako bydlení, že chceš teda jako bydlet někde ve svém, že všechny peníze, které vypustíš, tak jsou jako do něčeho, co je tvoje. A hlavně asi bych řekl, za mě důležitá je ta jistota, že můžeš zůstat na stejném místě, že tě někdo jako nevyhodí teda. Určitě no, ta jistota je podle mě nejdůležitější slovo z toho všeho, co jsi řekl, protože to je největší rozdíl mezi nájmem a vlastnictvím. Yes, určitě. My jsme si připravili zase klasicky nějaký čísla a statistiky tady k těm věcem. Tady to má nějaký svoje jako specifika toho, jak je to pojmenovaný a jakým způsobem je to definovaný, tak jestli bys to mohl přečíst a máš tu definici. Jo, tak podle Českého statistického úřadu se zažil termín, který teda zní bytová nouze, což vlastně zahrnuje všechny lidi nebo rodiny, který mají nějaký společný prostě jako možnosti k bydlení. A lidi, kteří jsou v bytové nouzi v uvozovkách, jsou teda lidi, aby jsme věděli, o čem se bavíme, jo.
tak jsou lidi, kteří jsou za prvý teda bez střechy nad hlavou, jsou to lidi v azylových domech, na ubytovnách, lidi hospitalizovaní v psychiatrických léčebnách, případně jiných zdravotnických zařízeních, zároveň odsouzení ve věznicích a taky třeba domy pro seniory a podobně, no, se zdravotním postižením a tak dále a tak dále. Specifickou kategorií z tohohle vyňatou jsou potom funkčně nevyhovující byty takzvaně, což jsou jakoby byty, které třeba nemají přístup k pitné vodě, případně elektrice a topení a podobně. Tak o tom se asi teďka budeme bavit, no. Když jsme mluvili o těch číslech, tak pro informaci, tohle jsou teda čísla za rok 2022, tak v bytové nouzi, o který jsem teďka mluvil, tak se současný, nebo teda před 2 rokama nacházelo až 662 000 domácností, v kterých teda vyrůstá, pro zajímavost, až 51 000 dětí do 18 let. Z dalších 190 000 domácností a přibližně 120 000 dětí je ohroženo ztrátou bydlení, což malinko tady se odkazujeme na jeden z předchozích dílů, kde jsme se bavili o hranici chudoby. To s tím úzce souvisí. Koho by to zajímalo, běžte se podívat. A k tomuhle všemu ještě navíc tady máme v České republice až 350 000 domácností, z nichž třetinu tvoří seniorské domácnosti a jsou zatíženo nadměrnými náklady na bydlení. To znamená, to je skupina lidí, kteří zaplatí víc než 40% svého příjmu za náklady na bydlení. No, takže pokud bych to měl nějakým způsobem shrnout, tak to vychází zhruba na 9 až 12% domácností v České republice, který se nacházejí buď to v bytové nouzi, anebo mají náklady na bydlení vyšší než 40% příjmu. Já tady k tomu řeknu jenom, že já jsem tam nějaký číslo měl jaký, myslím, že to je 13% obyvatelstva České republiky, tak má tady s tím issue. My máme vlastně nejméně dostupný bydlení v celé Evropě, což je za mě docela insane. Jenže ono to souvisí jakoby s několika věcma. Ono ne úplně všechny národy v Evropě sbírají podrobně data na tématiku bydlení. To jsem koukal, že je jako důvod, možný důvod, proč v té statistice vycházíme jakoby nejhůř. Jo, já teda možná jenom tě malinko poupravím, jestli můžu, protože třeba pokud si bavíme o tom poměru těch příjmů a nákladů na bydlení, tak v tom třeba nejhorší nejsme, jo. Jsme na tom samozřejmě špatně, protože 38,8%, ne, 36,3% České republiky má tenhle problém, že zaplatí za bydlení víc než 40% svého příjmu, ale třeba takový Řecko oproti nám je na 85%. To znamená, že 85% lidí v Řecku má prostě málo peněz na bydlení. Takže z tohohle úhlu pohledu na tom nejsme úplně nejhůř, ale furt jsme na tom jakoby dost blbě, no. Ve srovnání třeba s Rakouskem, což spousta lidí v dnešní době jsem si všiml, že používají jako takový muster toho, jak by to u nás mělo fungovat, tak třeba Rakousko je v tomhle ohledu úplně stejně na tom, jak my. U toho Řecka teda tam ti asi skočím s takovou suvkou, tak oni měli brutální ekonomickou krizi, že jo, ještě nedávno, nebo... jo, možná. Ale já tady mám data od 2016 až po 2022 a vždycky to bylo přes 80%. Takže to je jako dlouhodobě špatně. No to je dlouhodobě špatně, tak je to jeden z důvodů, proč tam, jak to říct, vyhrála volby v jednu chvíli ta strana podporující, řekněme, ne úplně demokratický soužití. No, každopádně tady ta problematika je jako hodně propletená. Na jedné straně je tady halda lidí, kteří by chtěli někde bydlet, je tu halda lidí, kteří pronajímají byty a halda lidí, kteří používají byty a domy k nějakým jakoby spekulacím. Jo, jako ten problém se musel někde vzít, že jo. Jako každopádně jeden z problémů je, že my tady máme jako docela velkou bídu, to už jsme si řekli v tom díle o té chudobě. Tohle je taková, jakoby bych řekl, docela jako navazující jako tématika a je to s tím hodně propletený. Jo, tam reálně těch problémů je jako spousta, asi se nestihneme ubout úplně do všeho. Každopádně teda, co jsem našel já, že tedy celkově jakoby problém s bydlením postihuje zhruba 1,4 milionu lidí. Což
je těch 13% té populace, proto jsem to vytahoval. Akutní bytová nouze se týká přibližně 154 000 osob, z nich 61 000 jsou děti. Jo, jsou to rodiny, které často žijí na ubytovnách nebo v nevyhovujících podmínkách, jo, že to nesplňuje teda, jak si říkal, nějaký ty minimální podmínky k bydlení, což máš to tam někde specifikovaný, to mě vůbec napadlo, ale to bude tekoucí voda a takovýhle základní věci, že jo, přístup. Já přesně specifikace nemám, ale dá se to asi jednoduše shrnout pod to, že máme tady nějaký zákon ohledně kolaudace k trvalému bydlení a pokud ten byt tohle nesplňuje, tak prostě není vhodný k bydlení. Yes. No, kromě toho je ohroženo ztrátou bydlení dalších 130 000 až 190 000 domácností, v nich žije přibližně 320 až 400 000 lidí. Třetinu z těchto domácností tvoří rodiny s dětmi do 18 let, což představuje přibližně 100 000 dětí. No, minimálně jako ten problém je teda rozsáhlý, postihuje jako spoustu lidí, to jsme si teda řekli. Každopádně jeden z takových jako základních faktorů je, že vlastně hodně rostou ceny bydlení a nedohánějí to jakoby platy a v případě, že to platy doženou, tak většinou se stane to, že ty, co pronajímají to bydlení, tak to zase zvednou. Stát to moc jakoby nereguluje v tuhle chvíli, jestli vůbec, což třeba Němci, nevím, jestli postřeh, tak oni celkem, jak to říct, hodně autokrativně se šlápli tady to, že chtějí rozjet docela velký regulace. No to mimochodem je jakoby pohled toho státu, no. O tom já tady mám potom nějaký jakoby detaily, protože když se budeme bavit o tom, jak chceme s tímhle problémem nějakým způsobem bojovat, tak jedna z těch variant je, že se začne, protože stát má nějaký program na podporu výstavby nových bytů. V současné době to funguje tak, že nějakým způsobem podporuje soukromí společnosti, developery, který teda staví byty a potom je buď to prodávají nebo pronajímají. Ten problém je, že tohle, jak je to teďka nastavený u nás, ten problém jako takový neřeší, protože samozřejmě to bydlení nezlevní. Developer postaví byt a pronajme ho za nejlukrativnější cenu, jakou je schopný dosáhnout. To znamená, že to bydlení je furt drahý a lidi si ho nemůžou dovolit. Koupí si ho jenom ty, co na to mají a furt je tady ta skupina těch lidí, kteří si to nemůžou dovolit. Proto jeden z návrhů nějakých odborníků, který jsem teda nastudoval, tak je, že ten zákon by se měl upravit na to, aby stát nejenom, že podporuje výstavbu nových bytů, ale zároveň, aby tam byla doručená podmínka nějakého zafixovaného nájmu, což by už mělo přímý vliv na cenu nájmu v těch lokalitách, kde to je potřeba řešit. To nechci to skazovat jako na politiky jako úplně, ale tady je prostě problém jako klasický, že půlka peněz se nějakým způsobem jako rozkrade, že jo. Že no, jako zrovna stavebnictví, teda aspoň z mý zkušenosti, já jsem na stavbě dělal chvíli, tak stavby jsou jako šmelina největšího kalibru, ale to jako spíš si můžeme položit otázku, co v Čechách jako není, že jo. No, každopádně... Jo, ale tohle vyloženě není myšlený, že jsou to jakoby státní byty nebo obecní byty, ale vyloženě to nějaký program, který vlastně cpe finance do toho, aby vůbec soukromí subjekty měli nějaký motor k tomu stavět byty, aby se jim to jako vyplatilo. Tak jsou to vlastně jako když to řeknu svýma slovama, tak já si to představuji jako dotace ze strany státu pro firmy, které staví byty, aby opravdu ty byty stavěly. No jasně, a oni pak jdou a vyšmelej to, že jo. No, buď to nevím, jestli to vyšmelají nebo ne, ale stane se to, že i když ty byty postaví, tak je prodají za draho a ty lidi se stejně nemůžou dovolit. No jasně, no. Nebo ty lidi, kteří by ty byty potřebovali, tak se je nemůžou dovolit. No. Postrádá to logiku, protože oni to vyšmají v tom, že to bouchnou za velkou cenu, že jo. Že prostě v těch tendrech není nějaká podmínka, která, jak jsi říkal, že by určovala cenu toho bytu, že jo. Yes. Nebo se tady pak dělají takový klasický šmeliny, že k těm jakoby postaveným bytům a takhle, aby mohly být skloudovaný, musí víc nějaká jako cesta. No a občas se stane, že tu cestu staví jiná firma a ty cesty se staví, já jsem na to koukal, ta cesta se staví stylem, že ty ji přenecháváš, když se dostaví obci za nějakou jako normální částku, na který bys měl ty jako developer, který investuje do té infrastruktury, tak bys na ní měl jako vydělat nějaký jako minimum, ale zároveň je to dost symbolický jako na to, aby si mohl pak předat tomu městu za nějaký jako normální prachy.
Tak se občas dělá to, že cesta se dostaví a ty pak chceš jako nesmysl za tu cestu. A ty lidi tam nemůžou ani začít bydlet. A to mimochodem jenom tady na tom, ohledně těch cest, tak to byla ta šmelina s tím H-systémem, tam to myslím bylo taky. Já se nejsem jistý, to bych kecal. Ale teďka někde ve okolí Kladna to zase někdo udělal úplně stejným stylem. No. A ty si koupíš jako to je další typ šmeliny, koupíš si nějakou nemovitost, jo, od nějaký jako developerský firmy, ta nemovitost třeba ani nestojí, máš nějaký jako návrh nějakého baráku, ty víš, jak to bude vypadat, víš prostě rozměry, všechno, oni to jako postaví a nedostaví k tomu cestu, jenže ty už musíš cálovat. No, ty platíš už tu hypotéku, ale bydlet v tom nemůžeš, no a oni se pak prostě rozhodnou, že nedostaví cestu. A budou prostě čekat tak dlouho, než ty jim to prodáš, že jo, zpátky za směšnou částku, aby ses jako vyprostil aspoň trošku částečně ze spádu té hypotéky a ty jsi prostě na tom škodnej a oni pak jdou a prodají to, že jo, s přirážkou, že jo, znova. No, to je dobrý shit, tak já doufám, že tady máme nějaký orgán, který by tohle byl schopný řešit, ne? Tak minimálně třeba ten systém, o kterém teda asi všichni slyšeli, Český republice, že to byla kauza jako kráva, tak nakonec nějakým způsobem byl popotahovaný u soudu. Ne? Jo, systém byl, no, ale třeba tady to, tak to je úplně fresh a jako není, že jo. Jan Tuna, ten dělal reportáž právě na něco podobného, myslím, že šlo o byty taky, buď o byty nebo o nějakou fabriku, že se někde stavila. A oni to udělali úplně stejně, oni prostě koupili jako cestu a tu prostě jako drží, jako do nekonečna. No. A ty to nemůžeš skolaudovat, je to absolutně pro tebe nepoužitelný, topíš v tom prachy a oni jako takhle umořili nějakou firmu, že jo, tady na tom. No. A klasicky, že jo, hodně jsou tady ty zakázky, že jo, přehrávaný z jedné strany jako na druhou, tak já jsem znal lidi, jako co mě stavební jako firmy a už je to promlčený, tak. No, je to skvělý. Vlastně to je jak v obchodování s chudobou, to je úplně všechno jako, že tady někdo někoho prostě ždíme úplně do nekonečná, je to úplně fascinující. Což obchod s chudobou můžeme taky nakousnout, protože stát nějakým způsobem vaše bydlení jako může dotovat, že jo? To jsou nějaký příspěvky na bydlení. Tam si nejsem jistý, oni to teďka chtějí nějak omezit hodně. Za prvý tam zavedli nějaký normovaný nájemný, takže oni doplácejí jenom do výše normovaného nájemného v dané oblasti a zbytek vlastně si musíš jako dotlačit sám. Je na to i nějaká kalkulačka na nějakým, jak to říct, státním jako webu. Já jsem zapomněl, kde ta kalkulačka sedí. Ale je na to nějaká jako kalkulačka, kde můžeš si jako spočítat tu super dávku, kolik reálně jako budeš dostávat. A oni to navýšili teda, budou to doplácet jenom do výše toho normovaného nájemného a chtějí tím bojovat, aby se neobchodovalo s tou chudobou. Protože ty sociálně slabým prostě pronajmeš místnost na podnájemní smlouvu. Oni v té místnosti byli třeba 4. No a každý bude platit prostě třeba 20 000 jako nájem, že jo. A stát to dotuje, to dotujeme z našich peněz, že jo, ty jdeš a takhle někomu jako sypeš prachy, že jo. No a co on udělá, že jo, tak když on má takhle třeba 40 zabydlených lidí, tak to jsou hrozný točky, že jo, měsíčně, no, tak si jednou za 2 roky koupíš další byt a hrozně to jako botná. Mimochodem rostoucí náklady státu na tyhle příspěvky na bydlení jsou vlastně hlavní důvod, proč začal řešit ty normalizované ceny nájemného. Respektive proč by měla vzniknout ta podmínka u těch nových bytů s tím regulovaným nájemným, právě protože stát se snaží snížit jakoby míru té dávky, kterou vyplácí lidem, kteří to potřebují. K tomu mám možná ještě jednu docela zajímavou věc, protože u nás v České republice je takový paradox, že tahle dávka je stigmatizovaná tím, že vlastně kdo, ve smyslu jakože kdo pobírá příspěvek na bydlení, tak je vlastně jako chudák. To není vůbec pravda. No, z nějaké statistiky vyplývá, že příspěvek na bydlení pobírá jenom 25% lidí, kteří na to mají reálně nárok. Právě z tohohle důvodu. Kámo, já jsem znal lidi, kteří tady to ždímali úplně odporným způsobem. Bydleli prostě 3+1, vole, tady někde v Praze a nechávali si to doplácet státem, že jo. No.
Já teda nevím, jak to fungovalo dřív, jo, možná to bylo jako jinak, ale co já jsem teďka přečetl k tomu roku 2022, tak jsem pochopil, že ten příspěvek na bydlení má 2 nějaký úrovně a přičemž ta nejvyšší úroveň může být maximálně 2000 měsíčně, což pro někoho asi může být jako rozhodující, ale nejsou to žádný velký prachy, no. Tam je o tom otázka, jak se s tím dá jako šmelit, jak říkáš ty, to já úplně přesně nevím. Ale překvapilo mě právě těch 25%. Jakože máme tady prostě spoustu lidí, kteří mají reálně problém s bydlením, teď jsme to říkali na začátku, nějakých 40% lidí, kteří jsou buď to v bytové nouzi, anebo jim hrozí, že v ní budou, tak to jsou přesně lidi, kteří by si o to jako mohli požádat a třeba by tu situaci díky tomu měli trochu lepší a reálně to neudělají. Asi jenom z toho důvodu, že by si potom připadali, že jsou moc chudí. Hele, jako fascinující téma, mě spíš fascinuje i to, že jsem znal lidi, kteří vydělávali ohromný randál, měli takhle státem dotovaný bydlení a naopak znám jako lidi, kteří jsou jako fakt na pokraji chudoby a nějaký příspěvek na bydlení jim dělá nějakých jako 500, že jo, to je úplně jako nesmysl, že jo. No ale víš co, tam je základní problém, že ty dotuješ to bydlení, tak to hrozně zvedá to, kolik to nájemný bude, že jo. Tam je nějaká přímá úměra mezi tím, kolik stát dotuje to bydlení, kolik ty lidi jako budou nadsazovat ten nájem, co pronajímají ty byty nebo baráky. Může být asi, no. To je jakoby zcela určitě, že kdyby ten stát bral ty peníze, vystavil místo toho, aby dotoval to bydlení, tak nechal vystavit jako byty, který jsou, řekněme, ne úplně top notch, ale jako sociální prostě bydlení, řekněme, nevím, paneláky, komančovský asi. No, to je typický příklad toho, no. To, možná se můžeme vrátit trošku do minulosti a to je takový fakt zajímavý graf, který mi teda taky překvapil, to je druhá moje zajímavost pro dnešní povídání. Tak povídej. A to je, když se podíváme pár let zpátky, to je teda konkrétně 1958, tak se v České republice stala ta věc, že se začalo rodit hodně dětí. A stát na to nutně musel reagovat něčím, aby tu situaci s bydlením zlepšil, tak začali masově stavět právě sídliště a jako v uvozovkách levný bydlení pro hodně lidí. Což ten problém vyřešilo. A teď, když se zpětně podíváme do statistik a srovnáme právě počty bytů, které se staví za rok s počtem dětí, které se za rok narodějí, tak je krásně vidět, že ty křivky jdou úplně jakoby ve stejné tendenci. Že to spolu úzce jakoby souvisí, no. A bohužel teda pokud vyplývá z toho, že pokud bychom chtěli zvednout porodnost v České republice, tak bychom nutně museli začít stavět byty, aby se to překlopilo na druhou stranu a to se bohužel neděje, no. To mi nepřijde vůbec divný, tak jako nechceš mít dítě zatímco žiješ pod mostem, že jo? To jako... No divný to vůbec není. Mě spíš jako fascinuje, že ta korelace, jestli teda používám správný slovo, to nejsem úplně jistý, mezi tím je fakt jako skoro 1:1, že když si dáš ty grafy přes sebe, tak to fakt úplně kopíruje prostě tolik se postavilo bytů, tak následný rok prostě se zvedl počet dětí, kteří se narodili, protože byla menší bytová krize nebo nouze. No on je ten problém toho, že ty úplně nemůžeš přestat dotovat to bydlení, že jo? Ty potřebuješ mít nějaký pořád jako funkční sociální systém, takže ty nejseš schopný vzít najednou ty prachy a přelejt je do toho, že jo? Do jako stavby těch baráků. Jako nemůžeš úplně nechat ty lidi, jako budete bydlet na ulici, než my tady postavíme sídliště, že jo? To nejde. Jo? Ale zároveň by se nějaký takovýhle věci měly stavět, že jo? A to se neděje. A hlavně jsem koukal i na nějakou diskuzi, proč se nestaví paneláky, jako vyloženě klasický, jako takový ty komunistický rychlokvašky. Ona už není žádná firma, která by ty vyloženě rychlokvašky dělala. Ono to nebylo nic moc bydlení, jako to si nebudeme jako nalhávat, ale jako když je to rozdíl mezi tím, že budeš mít střechu nad hlavou za nějaký normální prachy, anebo budeš bydlet jako ve stanu, tak já bych volil ten jako rychlokvaškový socialistický panelák, než jako tamhle s bédou sedět jako s bráníčkem a koukat, jak mi chče na hlavu, no. No tady já vnímám ten problém v tom, že těm developerům, který by ty byty měli stavět, se prostě mnohem víc vyplatí stavět luxusnější byty, který prodají za víc peněz, než stavět takový low-costový bydlení pro hodně lidí. Hele, to jsem si myslel taky, ale tam jako kde bydlím, tak teďka vyrostly baráky jak huby po dešti. Shodou okolností můj soused je teda stavař a říkal, že kvalita toho baráku je maximálně nevalná, jak to jenom jde.
že on jako zná do jistý míry ty lidi, co staví jako ten barák a oni za to chtějí 11,5 mega a já myslím, že říkal, že reálná hodnota toho baráku je tak 6 a s tím, že tvý děti ho budou jako zaručeně dávat znova dohromady. Což je jako drsný. Oni udělají jako největší rychlokvašku, co to prostě jde a pak to prostě střelejí za úplně největší maximálku. Ale nejhorší je, že jde někdo a koupí si to, že jo. No. Kdyby si najmul nějakýho reálně jako chlapa, který pak kontroluje, to se dá, že jo, najmeš si někoho, kdo zkontroluje. Stavební dozor. No ne úplně stavební dozor. Stavební dozor máš, když jako stavíš, ale když už je to jako hotový, tak se to dá udělat, taky uděláš sondu třeba do základu, jestli je to proložený roxorama ten beton, jo, jestli se na tom nešetřilo, protože na tomhle všem se jako dá ušetřit, říkám, dělal jsem na stavbě, tak už jsem viděl, že jako i ten základ toho baráku, tak nemusí být železobeton, ale může to být skoro jenom beton, jako de facto. No, tak si můžeš najmout někoho, kdo prostě přijde, vyvrtá tam prostě díru a koukne se, jestli na ten roxor, že ho narazí tam, kde má být, že jo. Se spoustou jako ostatních věcí se to dá vysondovat taky. No. A tohle, kdyby dělal každý, tak tady ty kluci jsou bez kšeftu. Very soon, že jo. No. Takže, jestli to správně chápu, tak ty vnímáš ten problém v tom, že jakoby baráky jsou předražený, co se staví. Určitě. Jo. No a tak to je víceméně, co jsem říkal já, ne? Že developeři prostě staví jako byty nebo baráky pro lidi, pro takový lidi, aby na nich co nejvíc vydělali. Jo, to určitě, ale tam je ta problematika, že to dotuje stát. Jo, ale tak výstavbu rodinných baráků asi to nedotuje stát, ne? Cože? Myslím, že já teda přesně nevím, jak to funguje, jo, tady asi trochu doufám, no, ale ten stát dotuje tu výstavbu tomu developerovi s tím, že by mělo jít o sociální bydlení a ono to tak není, že oni tam pak napálej nájem a už to není sociální bydlení. No jasně, ale nemyslím si, že se to týká baráků, jako který rostou v Středočeském kraji, v těch periferiích, pražských třeba a tak. Já myslím, že ta dotace ze strany státu, teď zase jako nevím, jak chci kecat, jo, ale myslím si, že ta dotace ze strany státu je vyloženě na výstavbu jako bytů v Praze. Jo, to já mluvím o soukromém sektoru čistě, jo. To oni dělají oni, že oni za svý prachy koupí pozemky, vystaví na tom baráky, to jsou to hrozný lokvašky, že by si pomalu, kdyby si měl ten stan z Teska, tak by se ti líp bydlelo, no, a ty to prostě koupíš, že jo, a koupíš to jako za double, že jo, což je úplně na palici. No. Což mimochodem, jestli někdo z diváků má prostě někoho ve stavařině, tak si jako o tom zkuste jako promluvit, co všechno se tam dělá za šméčka, to je neuvěřitelný. No. To jako opravdu Češi národ zlodějů za mě, jako v mnoha ohledech je to smutný, ale je to tak, jako my jsme si tady teďka rozkradli 20 miliard dotací tamhle v Motole, že jo, což je jaký bomba a to je prostě úplně ve všem. A jako to není jenom tady o tom, jo, ona ta problematika je velká i v tom, že se teda jako víc dotuje, než se staví, že jo, když už se staví, tak nejsou zastropované ceny těch nájmů, když se to dostaví, zároveň tady není nikdo, kdo by třeba dělal ty jako rychlokvašky, zase jako někdo může teda ohrnovat nosem, že by v tom nebydlel, říkám, já nevím, já bych v tom radši bydlel, než bydlel ve stanu nebo pod mostem, to je vždycky volná otázka a pak je tady takový ten věčný boj těch lidí, co mají tu nemovitost, protože když se vžiješ do role těch lidí, co mají tu nemovitost, tak ty jako nechceš na ní prodělat, že jo. Ty na tom chceš nějakým způsobem vydělávat. Nikdo nebude dělat nic, když bude vědět, že to je prodělečný. A tak to je jako v pořádku. Ty na tom něco jako vydělat máš, ale pak máš ty lidi, kteří bojujou tady s těma vlastníkama těch nemovitostí, protože jsou hmotný nouzy. Motný nouze nebo smutný z toho, že ty nájmy jsou tady vysoký, tak se snaží vymyslet nějakou šmelinu na ně, což se jako stává. A mimochodem, jako doporučil bych každému, aby se podíval na problematiku toho nájemního bydlení, protože ono to není tak jednoduchý, jak se zdá. Jako pronajímat tady nějakou nemovitost je celkem riziková, jak to říct, investice při nejmenším. No. Jo, tady je problém ty lidi dostat z toho bytu, když tam začnou dělat bordel, že jo. Domoci nějaký spravedlnosti, jako s českou justicí je jako nadlouho, hlavně v justici máme jaký díl, tak se jaký můžete podívat. Ono ne vždycky to úplně dopadá tak, jak by si člověk myslel. No. A
potom jsou tady prostě se vám někdo nastěhuje do bytu a nebude platit, no. A ono od tam tady ho dostat taky problém, že jo, protože no, pokud to neudělá to vystěhování, jak to říct, nějaký příjemný pán s baseballovou pálkou, tak čekat potom na soud, než toho člověka vystěhuje, tak je jako hrozný Mordor, že jo? A ty nemůžeš ani vyměnit zámky v tom bytě, nic prostě, že jo? Protože tím by si zapříčinil, jak to říct, jako omezení na domovní svobodě, nebo něco takového tam je. Já mám člověče pocit, že my tady máme dokonce nějaký zákon, který ti vyloženě jakoby znemožňuje vystěhovat člověka na ulici, i když ti neplatí nájem, pokud on nemá kam jít. Takže pokud máš jakoby člověka, který vyloženě nemá kam by se nastěhoval nebo kde by bydlel, tak ty ho nemůžeš z toho tvýho bytu vyhodit ani když ti neplatí nájem. Že to je prostě protiprávní. No, on tě pak zažaluje a nakonec budeš sedět ty. No to nevím, jaký jsou za to sankce nebo to, ale jako principiálně takhle nějak to funguje, no. Já vím, že se s tím potýká každý, kdo nějakým způsobem pronajímá nějakou nemovitost, nebo teďka se je hodně populární flipování bytů nebo nemovitosti jako takových, že na tom spousta lidí se snaží nějakým způsobem vydělat krátkodobě, že něco nakoupí, pak to dráž prodají. A tohle je jedno z největších rizik, co se jim jako může stát, no. Že koupí podíl v nějaké nemovitosti, kde je ubytovaný prostě nějaký trouba, který bude dělat takovýhle problémy a tím pádem je najednou ta nemovitost prostě nepoužitelná. Jo, pak tady je spousta lidí třeba nadává, že ty lidi, co pronajímají ty byty, třeba co jsem viděl, tak hodně je tam rozpor v tom, co oni jakoby si dávají do těch smluv, což třeba, nevím, nesmíš tam mít křečka, řeknu, což ty jako nemůžeš mu jako v tom zabránit. A vytváří to takovou tu atmosféru, kde jako ty lidi cejtějí, že nemají moc důvod být pravdomluvný ohledně toho, jak oni žijou a jak budou žít v tom tvém bytě, který ty jim chceš pronajmout, protože oni jsou motivovaní tím, že chtějí mít jako střechu nad hlavou a je to v přímém rozporu jako s tebou a když ten člověk má jako toho křečka, tak on toho křečka jako nevyhodí na ulici, že jo, ale prostě ti řekne, že zvířátko nemá, že je nekuřák, že jo, a ty tam přijdeš za týden, bude tam 6 plných popelníků na stole, že jo, křečku tam bude 50 běhat v kolech, že jo, a ty si budeš lámat hlavu o stůl, že jo, co se to sakra stalo, že jo. No. Je to zajímavý, jako ta problematika, no, tak to jsme si řekli, dotovaný bydlení, že taky úplně neprospívá, výstavby je taky málo. A dotovaný bydlení by bylo super, kdyby jsme ten zákon měli nastavený správně, jak už to tak u nás bývá jako zvykem. Jakože No. kdyby ten zákon byl prostě s tou podmínkou, že to nájemný musí být zastropovaný, tak aby na něj dosáhli lidi, kteří to bydlení opravdu potřebují, tak by to asi bylo v pohodě. Je to jedna z mála věcí, které by té situaci jako reálně mohly pomoct, ale bohužel tak to jako není v současné době, no. Sorry, teda, že ti do toho skáču. Ne, v pohodě. Koukám, co tady mám, klidně. Jo, asi by bylo dobrý uvízt. My se tady bavíme o nějakých nájmech, že jsou vysoký, já tady mám teda jako nějaký čísla, jo. Přehled průměrného nájemného v jednotlivých regionech. Praha, nejvyšší nájmy v republice s průměrem 367 korun za metr čtvereční, to jsem říkal, že to někde dosahuje až částky 700 korun za metr čtvereční, což je skoro double. To znamená, že za byt o velikosti 60 metrů čtverečních nájemníci platí přibližně 22 000 měsíčně. Tam je důležitý pochopit, že tohle je průměr. To, co čtu, tak jsou průměrný data. No, takže Středočeský a Jihomoravský kraj průměrné nájemné přesahuje 230 korun za metr čtvereční pro byt o rozloze 60 metrů čtvereční. To představuje měsíční nájem vyšší než 13 800. No. Ostatní kraje, tak tady to máme například v Ústeckém kraji, tak tam je to 10 920 korun měsíčně za 60 metrů čtverečních. Je to zprůměrovaný, jo. Jako všichni víme, že ty nájmy jsou asi reálně vyšší, třeba v té Praze, že jo. Ne, že by se nedal sehnat jako levný nájemní bydlení, ale posílal jsem ti fotku té sklepníko s tou sprchou, kde za to někdo chceš 6 000 jako měsíčně, 27 metrů čtverečních, jestli je to real teda, jo, ale... No ale to reálně není levný bydlení, že jo. To je hrozně drahý bydlení, jako si zaplatíš malý obnos peněz, ale dostaneš za to úplně nic, takže... No hlavně přijdeš domů, myš ti jako sežere postel během toho, sprchu máš uprostřed obýváku, jak se vysprchuješ. No. Jenom pro představu,
pro lidi, co to jako neviděli, tak teďka oblít internet, prostě inzerát na S-realitách nebo na něčem, kde je prostě fotka víceméně sklepní koje s takovou bolkovou klenbou, kde uprostřed je sprcha a umyvadlo a to je jako všechno, jo. A chtějí za to 6 000 měsíčně, tak jenom pro představu. No, Praze, teda. já tam tu fotku dám, to je jako vtipná, mě to jako hrozně pobavilo. Jo. Já teda, než jsme šli natáčet tady ten díl, já jsem se podíval na S-Reality. Já jsem tam hrozně dlouho nebyl. Naposledy, když jsem tam byl, tak jsem chtěl koupit byt v centru jednoho nejmenovaného města a stálo to 560 000. A říkal jsem si, jak je to předražený. Jako na severu Čech, mimochodem, a měl jsem tu myšlenku, že bych se na to vzal normálně klasickou spotřebitelskou, ten byt bych pronajímal, splácel bych to a zdálo se mi to, říkám, to je úplně blbost, to dělat nebudu. Hele, 1 200 000 snad stojí v průměru. Já jsem chtěl říct, že to už byla asi dlouhá doba, no. Jo, je to dlouhá doba, no. A jo, spoustu času přemýšlel o takových věcech a nikdy jsem to neudělal, škoda. No, máme tady pak nějaký ceny teda, co se týče, když by si chtěl koupit nějakou nemovitost. Podle dostupných údajů z prosince roku 2024 dosahovala průměrná cena nového bytu v České republice přibližně 126 500 koruny za metr čtvereční. To je jakoby hodně za metr čtvereční. No, no takhle si to těžko představit, no. Zajímavější bylo mít, jako, takový byty jsou různý, zase to se nedá říct. No, je to hodně, no. Jo, tak. A to je jako v průměru, jo. Každopádně starší byty měly průměrnou cenu zhruba 63 000 koruny za metr čtvereční, jo. S tím, že teda Praha jako nejdražší lokalita, tak v průměru je tady 153 000 koruny za metr čtvereční, byt o velikosti 65 metrů čtvereční, zde vyjde téměř na 10 milionů. No, přijde mi to jako přepal, no. Já jsem teda jako se nebo vlastně bydlení vzdal už jako hodně dávno. Možná ten stan mi nepřijde úplně jako blbej nápad, než budou chtít hypotéku taky na takovýhle věc. Jo, jsem koukal třeba chatu, že by si skoupil za 1 000 000 a bydlel bys jako v chatce 20 metrů čtverečních, hodil bys si tam prostě postel, vařil bys si tam na plynu. Já tě rozumím, no, tak to tak není úplně jako legální řešení, co si budeme povídat, že jo. Chaty nejsou na trvalý bydlení, skolaudovaný právě, takže ty jsi musel do toho investovat nějaký peníze, abys to dotáhl a ono taky ne vždycky a všude to jde, takže i to je komplikovaný. Jakože to není legální bydlet dlouhodobě v chatě. Don't care. To neřešíš do té doby, dokud na tebe někdo nepošle udání a pak tě vyhostí z tvý vlastní chaty. Nevím, jak to funguje, zase nechci jako blábolit. Na to bych se musel podívat. Nechal bych se vyhodit z vlastní chaty. Bych je hnal s vidlema v ruce. No, my tady máme nějakým způsobem, to je taky hodně omílený, že vlastně i kdyby ty mladí lidi si chtěli vzít teda jako hypo, že jo, a začít teda nějaký ten byt teda splácet, což jsem četl nějaký zajímavý úvahy na Redditu, kdy tam lidi říkali, že hned co dostuduješ školu, by si měl vzít hypotéku, abys to bydlení měl jako splacený co nejdřív, což je teda hezká představa, jo, ale když vylezeš teda jako ze školy, tak potřebuješ třeba někde začít žít. To, abys mohl někde začít žít, tak tě v průměru třeba jako plácnou tady v Praze, že jo, tak 3měsíční nájemné se dávají v průměru někde 2. No, tak řekněme, že 60 až 90 tisíc takhle vezmeš, dáš jako někomu na stůl, abys mohl teda jako někde vůbec bydlet, takže pokud jsi ušetřil nějaký peníze, které by byly třeba dobrý na základ té hypotéky, tak si vylez, je nemáš, teďka nemáš nábytek, ještě by bylo dobrý si někam dát jídlo. No, takže první třeba 2 roky jsi úplně zabitej, pak teda musíš začít jako šetřit a doufat, že se mezi tím nic jako nerozbije, co jsi jako nakoupil. A pak teda třeba za ty 3 roky bys
si našetřil nějaký teda základ, to mezi tím to teda jako poroste, ale řekněme, že třeba za ty 3 roky, kdybys bydlel ve 2, tak třeba těch 300k teda našetříte, pak si můžeš vzít tu hypotéku, upsat se teda někde, když budeš hodně snaživej a okradeš třeba náhodného kolem jdoucího jednou za čas po cestě do práce, tak by ses na to dostat mohl. No, jak tohle asi musím zase říct, že s hypotékama to není tak jednoduchý, jo. Asi spousta lidí ví, že v dnešní době máme nějaký základ, který ty musí složit jakoby v hotovosti, aby si dostal hypotéku. No o tom mluvím, o těch 10%. No to jo, a pokud si jako, tak mluvil si o nějakých 100 000, ale je to, já myslím, že to je snad dokonce 20%, nejsem si teďka úplně jistý. 10%, ono je to podle věku. Jo. Žadatelé do 36 let, tak To jo, a chtěl jsem ti říct, že pokud si chceš koupit byt v Praze za 10 míčů, tak 10% je milion, a ne 100 000, ani 300 000. jo, já mluvím o tom stanu stoska na hypotéku. Aha, OK. Ne, dobře, tak jako nemusí to být jako v Praze, ale budeš dělat jako v Praze, tak já nevím, tak ve okolí Prahy, jako bys asi sehnal něco, že by ti těch 300 papírů stačilo. Nějaká díra po dědečkovi Houbečkovi, nebo jak se to říká. No, nevím, čeče. Já bydlím 20 km od Prahy, v malém městě, a tam by ti 300 000 na byt nestačilo, jako základ pro hypotéku. Takže se pořád bavíme o tom stanu stoska. Kámo, být mladý člověk je dneska úplně strašný. Já jsem rád, že mám normálně věkový náskok teďka. Jako, No, akorát si zapomněl koupit ty byty po cestě. no to jsem zapomněl, ale já myslím na budoucnost. Já už rovnou jdu do toho, že šetřím na ten stan. Ne, hele, já jsem koukal teďka v mém okolí, tak třeba prodávají takovej ten jakoby Mobilheim, je to taková prostě nudle. Já nevím, jestli asi to je Mobilheim, normálně jako zateplený Mobilheim za 2 900 000 s tím, že celkový ten pozemek, myslím, že byl nějakých 80 metrů čtverečních, 60 z toho by bylo to nej, takže je to prostě takový ten jako jak kdyby ten park z té Ameriky, víš, v těch filmech, jak jsou ty Mobilheimy tam někde naskládaný. Já vím, co myslíš, že to prostě maringotka, která nemá kola, no. Víceméně. No, ale na fotkách si viděl, že těch paringotek je tam třeba 8 ještě okolo, takže jako se dostáváme tady do toho, jakože i pro někoho tohle bude schůdný, jako budeš mít svůj kus pozemku s nějakou zahrádkou a je to teda insane. Hele, mě kdysi dávno říkal týpek, že by tady to chtěl tady udělat, že si myslí, že do budoucna to bude mít jako budoucnost. Já jsem říkal, kámu, to vůbec tady jako Češi, ty nebudou chtít žít jako v nějakém Mobilheimu, že jo, ty nechtějí pomalu žít ani v bytě, no tak jako když to vidím, tak... No jako nechtějí, že jo, ale nemají na výběr, no. Tak je to jedna z nejlevnějších variant, která je asi dostupná, pokud máš nějaký pozemek, tak prostě si koupíš dům, co ti přijede na kolech, oni tě tam vyřábem složej a jsi jako vyřešený. No. To stejný mimochodem teďka začaly vznikat firmy stavební, který už nestaví jakoby baráky z cihel nebo z nějakého jiného materiálu, ale jsou to víceméně montované stavebnice z prefabrikovaných dílů. A ty si normálně diktuješ dům, jak má vypadat, a oni ti připraví stavebnici někde v hale, pak ti akorát přijedou na pozemek a složí ti jako dohromady. A jsou to přesně tyhle typy montovaných baráčků. To je litobeton, myslím. No, může to být buď to z betonu, že ti to odlejou ty tvárnice, nebo celý zdí jako prefabrikát, ale už jsem viděl, že to je i vyloženě jako svařovaná konstrukce z kovu prostě. Že to vlastně je to jako lepší stan, když to vemeš jako kolem a kolem. Lepší stan. Prostě vemeš armatury, uděláš z toho profil toho baráku, dáš na to nějakou střechu, oplácáš to nějakým materiálem jako stěny a máš prostě dům, no. Ale dřevostavba funguje jako podobným způsobem, to je jaký prefabrikát, že jo, je to akorát tady to je z odolnějšího. Jako... Jo, akorát, že u dřevostavby máš aspoň nějakou základovou desku nebo nějaký pasy základový, zatímco tady máš vyloženě, protože ono to vzniklo z toho, že si lidi stavili baráky z těch lodních kontejnerů. A tohle je akorát vylepšená verze toho. Jo, což mimochodem není tak dobrý, jak se může zdát na pohled, ono to má hodně úskalí. Já jsem do toho trošku zabřednul. Za prvý ty koupíš jako lodní kontejner, o kterém ty nemusíš vědět úplně jako historii toho, co se v tom vozilo, takže jako s trochou štěstí to byl radioaktivní materiál, nebo takhle, s trochou štěstí v tom byly děti z Číny třeba převážený a v tom horším případě tam byl radioaktivní materiál, jo. Ale může se stávat, že v tom třeba byly vozený jako hnojiva, různý jako chemický jako srandy a to úplně jako by nechceš, jo, tady v tom bydlet.
pak, že ten kontejner lodní, ty ho musíš jako upravit nějakým způsobem, musí se tam dovnitř ještě navařit nějaká jako výstuž a takovýhle. Není to úplně jako jednoduchý. Jako je to krásná jako myšlenka, ale takovýhle prefabrikát by byl asi teda za mě mnohem lepší, no. Takový upgradeovaný stan. Jo, bude to dražší určitě než kontejner, ale jako jo, no. No ale na tom kontejneru odvedeš takový práce, no, protože oni třeba nějaký kutilové, co to zkoušeli, tak jsem koukal, že si jim pak třeba propadne střecha, takovýhle, že jo, protože ono je ještě jako docela je s tím spojovaný, že ten kontejner jako napůl zahrabeš jako do země, máš odkrytou jednu stranu, čímž jakoby by si měl ušetřit za izolaci, protože zemina je přírodní izolace. Na druhou stránku, když tam zapomeneš navařit tu výstuž, že jo, tak se ráno probudíš, že jo, a strom, co jsi si zasadil nahoře, máš najednou jako v kuchyni, že jo, tak to není úplně dobrý. No. Každopádně tady ještě podmínka na tu hypotéku je, že ty, když si pak o něco žádáš, tak ta hypotéka má jako měsíční splátku a ta by neměla přesáhnout 50% čistého příjmu žadatele. No problematika té hypotéky je jako docela jednoduchá, že jo, ty i kdyby si ji vzal teda brzo, tak pravděpodobně jako budete ve dvou a další věc je, že spousta lidí, co třeba vyleze ze školy a chtěla by si s drahou polovičkou vzít jako hypotéku, tak tam vidím dost blbý riziko toho, že ty vztahy jakoby dneska těm lidem zase tak jako dlouho nevydržejí a reálně jako riziko, že najednou se odsneš, jsi sám a úplně nemáš na to, abys to splácel, že jo, bude to na tebe moc drahý. Jo, a zažiješ jako další krizi, no. No, nebo je to z hypotékou se pak musí prodat, peníze rozdělit a najednou máš 2 lidi, kteří jsou v bytový nouzi. To je, o čem jsem mluvil na začátku. No, a pak přijde nějaký obchodník s chudobou, nabídne jim bydlení a zažádají si o dotačky a pak to platíte ze svých daní. A to jsme vůbec ještě nemluvili třeba o důchodcích, který jsou tím postižený vlastně skoro asi nejvíc ze všech věkových skupin. Protože v momentě, kdy zůstane z páru jenom jeden, třeba po úmrtí, tak se do té bytové krize dostane prostě lusknutím prstu. To bych řekl, že bude taky hodně velká častá jako skupina. Pak jsem koukal, že hodně ohrožený jsou vlastně matky samoživitelky s dětma, že pak končí třeba na ubytovnách. A já jsem koukal na nějaký rozhovor a ono na těch ubytovnách teda panujou dost brutální jako podmínky, jakože spousta těch ubytoven jako v životě nemohla projít prostě kolaudací, ale prostě fungujou a když pak třeba nemají peníze, že jo, na nájemný, tak oni ty majitelé těch ubytoven kolikrát si to jako vyžádají, řekněme, jinou formou, než jsou jako peníze, což samozřejmě je úplně crazy, ale potřeba pochopit, že se to jako děje a děje se to, podle mě tady to se děje asi častěji, než si jako lidi jako myslejí nebo dokážou jako představit. Já jsem na to kdysi dávno taky četl nějaký článek ještě před velkou chřipkovou epidemií, co jsme tady měli, že platba jinou formou než peněžní je dokonce tady hodně oblíbená v Čechách. No. Já jsem tady jenom vyštrachal statistiku, jak je počet těch jako věkových skupin, jo, nebo domácností. Tak seniorské domácnosti dávají dohromady asi 450 000. Zatímco rodiny s dětma do 18 let, teďka mluvím o těch domácnostech, které jsou postiženy tou bytovou nouzí, jo, tak v případě seniorů je to 450 000 domácností, v případě rodin s dětmi je to 230 000 domácností a všechny ostatní skupiny dohromady potom dávají 350 000 domácností. Takže těch seniorů je značně jako nejvíc ze všech těch skupin. To je jenom tak pro doplnění. No, jak to je, hele, věčný problém, že jako tady ty lidi, jako ty důchody tady jsou jako nízký, na naše důchody už možná ani nebude, to si bude muset našetřit dost pravděpodobně sami, aby jsme nějaký měli, taková je jako realita. Hlavně důchodový fondy, že, co tady zůstaly po minulém režimu, jestli si dobře pamatuju. Já jsem se na tuhle tématiku s někým bavil, že se rozkradli, no, takže klasicky, jo. Nebo rozkradli, oni se snad přepustili jakoby do jiných odvětví a už je nikdo nikde nedoplnil, no, tak. No, těch problémů je určitě jakoby víc, no. Já myslím, že jeden z těch majoritních problémů je, že celková společnost stárne, to znamená, že důchodců bude přibývat.
zatímco ta produktivní vrstva společnosti, která by na ty důchody měla vydělávat, tak je tenčí. Takže ten problém se bude akorát stupňovat. No. Což je mimochodem důvod, to jsme se taky v nějakém díle předtím bavili, že je nevyhnutelný, aby přišla nějaká důchodová reforma, která to prostě bude muset řešit. No. Jo, to určitě, no. Do který se samozřejmě nikomu nechce, protože je to velmi palčivý problém politický a každý, kdo do toho píchne, tak dostane backfire. No, tak o problematikách jako reform už mluvil, že o Machiavelli, že jako přimět lidi, aby přijmuli ty reformy je vlastně nejtěžší úděl jako panovníka nebo teďka vlastně jako politika. Že nikdy reformy nejsou oblíbený mezi lidma. Na druhou stránku si za to jako lidi do jistý míry můžou sami, že volají populistický strany, protože slyšejí na to, že jim dá někdo 500 nebo nedej bože, jako jsou tady nějaký lidi, co jdou volit za koblihu. Každopádně teda trošku černýho humoru, když vlastně jsme ta jako stárnoucí populace a těch bytů je nedostatek, tak já si myslím, že se to jako vyřeší samo celkem. Nějaký určitý bod. Prostě bude víc bytů, než bude jako lidí. Víc bytů, než bude lidí? No, tak je tady stárnoucí populace a rodí se málo dětí. No tak stárnoucí populace se vyřeší sama, že jo. Prostě jednou nebudou a bude tu spousta bytů a pak spadne i to nájemný. Mě na to přišlo zajímavý, o tom jsme taky mluvili na začátku, jo, ale že reálně tenhle problém už tady jednou byl a stát byl schopný ho vyřešit, akorát to prostě stálo jako peníze a nějaký úsilí a nikdo se musel zamyslet nad tím, jak to jako reálně udělat, no. Že prostě jednoho krásného dne přišel někdo z vládnoucí zrovna strany nebo uspůsobení a řekl, hele, potřebujeme prostě tady rozjet velkou výstavu, prostě by tu začali se stavět sídliště jako houby po dešti a najednou bylo po problému. Zároveň se tím zvedla jako porodnost a všechno bylo najednou růžovější. Teďka se v tu dobu mimochodem se stavilo a to ještě je to jako kolik let zpátky? Je to prostě 50 let zpátky, jo. Takže ta populace tady nebyla taková v těch velkých městech. A v tu dobu se stavilo 100 000 bytů v republice za rok a dneska stavíme sotva 40 000, což je zajímavý jako paradox za mě. No, já si myslím, že bychom to mohli vzít trošku po vzoru toho Německa, že ty přišli na to, že mají haldu prostě prázdných jako bytů ve městech, protože se to používá na pronájem skrz Airbnb a podobně. Po případě tam mají třeba lidi bez nájemních smluv a takhle. No a prostě jdeš a řekneš moje byty nyní a prostě uděláš z nich sociální bydlení a je hotovo. Je to jako docela brutální tak jako na bránu a někdo na tom určitě bude škodnej, ale jako otázka je, kolik let se teda chceme jako pachtlat v tom, že ekonomická situace je špatná, je tady v obchod s nějakou jako chudobou, je tady nějaká bytová krize, je malá porodnost a takhle. No tak jako postupně tady ty lidi, kteří nějakým způsobem obehrávají ten systém a takhle, tak jednou na tom budou škodní, no. Protože někdo si jednou přijde a řekne OK, tak já to vezmu zpátky a dám to, kam to patří a v ten moment jako to spadne. Otázka je samozřejmě, možná ani ne, jestli se to stane, ale za jak dlouho se to stane, pokud se jako něco nezmění, že jo. No, pokud s tím nikdo nic neudělá. No. Nice. Tak já si začnu šetřit, jo. Je to bída. No. Na důchod nebo na dům? No to právě... Musíš si hodit korunou. Si musíš hodit kostkou, co ti jako padne, ale tak jako když žiješ ve dvou, tak jeden může šetřit na hypo a druhý může šetřit na důchod. Jo. Jako jo. Ale tak tam máš myšlenku, že ten druhý bude schopný našetřit i za toho druhýho. Nebo první za druhýho. Což nejsem úplně jistý, jestli řeší ten problém. Budou muset jet Sigma grind. No, to je jiné, no. Jiná možnost není, ale já budu nadčasovej, našetřím prachy, koupím haldu stanů a ty pak budu prodávat předražený za trojnásobek lidem, co nebudou mít na stan. Když to děláš srandu, ale takovýhle sekundární market už vzniká třeba s karavanama starýma. Jo, určitě, no. To no. spíš lidi využívají na rekreační jakoby bydlení, ale reálně je poptávka po karavanech, protože prostě se lidi uchylují do co nejlevnějšího způsobu bydlení, jak jim to jde. Hele, já jsem nad tím přemýšlel, pro mě takovýhle alternativní jako lifestyle není, ale kdyby to mělo rozhodovat mezi tím, jestli budu jako aspoň trochu v pohodě, anebo jestli budu ve velký nepohodě, tak ten alternativní lifestyle by vyhrál, no. Nevím teda, jestli žít úplně jako
takhle drsnej nomádský život, jako jak byl ten kanál Karel od Martiny, jestli by mi to jako vyhovovalo, ale ultimátně je to asi lepší, než dřít bídu z nouzí, jako ve výsledku. A to musí být hodně jako hippík, no, abys něco takového asi dal. Jo, tak Ale nemusí být ani nomád, vlastně nemusíš cestovat. Já jsem si vzpomněl na toho týpka, co byli tady na parkovišti v té Oktávce. Tak ten nikam necestuje a taky má bydlení docela levně. jo, to byl hotel Audi tam byl a teďka je tam hotel Oktávka. No, ale hotel Audi se mi líbil víc, to tam frajer měl třeba kytku a takovýhle měl tam madraci hozenou. No, hotel Oktávka je takový, jako že to vypadá moc jako auto. Málo punk. No, to už si z toho děláme srandu, protože je to víceméně smutný téma, ale... A tak ne, tak sranda musí být. Minule se mě zrovna někdo zeptal, jako nejlepší dárek pro babičku. Typnul by si, Radši ne. půjdeš do cukrárny a víš, co máš objednat? Rakvičku a věneček. Nice. Dobrý, tak jo, hele, asi bychom to mohli nějakým způsobem utnout, skrnout, ne? Určitě no. Do toho. Do toho, no, je to v háji. Vlastní bydlení mít jako nebudete, s tím se smiřte. Ne, ale je to úplně jednoduchý. Je potřeba jako vždycky vyvíjet nějaký jako tlak zpátky vůči tomu státu, aby s tím začal něco dělat. Jedna z možností, co říkám vždycky, je začít volit jiný strany, než ty, co tam jsou. A hlavně nevolit asi v tomhle případě takový ty jako majoritní strany, protože evidentně ty nic dělat jako nechcou a jako nebudou. A jako pokud vám někdo slibuje, že ta cesta za zlepšením bude snadná, tak to určitě není ta správná cesta. A bylo by dobrý třeba nevolit strany, které jako dost veřejně jako rozkrádají různé zakázky a podobně. Nebudu jmenovat, nechci asi úplně zabíhat do politiky, ale jsou tady strany, které prostě celkem veřejně jako rozkrádají různé dotačky a fondy a takovéhle věci a prostě je to jako blbý, no. Tak ty lidi jako nevolit a když je nebudete volit a oni nebudou u moci, tak se jim bude hůř krást. No. Tohle je bohužel smutný, že v případě těch bytů pro sociálně slabý vrstvy to vlastně asi jinak jako vyřešit nepůjde, než prostě přes státní aparát, no. Tam jakoby není moc jiná možnost, protože stát je tady jako jediná autorita, která může zaštítit plošně všechny ty podmínky pro pronajímání a případně výstavbu dalších jako věcí, no. Takže to určitě bude běh na dlouhou trať, jak se říká. No. A nebo hrajte long game, jsme stárnoucí populace, jednou se ty byty uvolnějí. Jo, ale co máš dělat v té době, už nikdo neporadí. Nějak to vymyslet. Tak jo, bylo to skvělý, tak zase někde jindy. Děkujem za poslech, mějte se krásně. Pa, pa. Odběr, like, zvoneček. Pa, pa.